Dámy a pánové, naším dalším hostem je Kristýna Soukupová. Já bych nerad vás špatně jaksi definoval pracovně, tak byla byste tak hodná, paní Kristýno, a řekla to za mě? Já jsem slečna. Nebo slečno Kristýno, teda jestli byste to řekla za mě? Já jsem konzultantka v oboru bezpečnost a obrana. Bezpečnost a obrana, vystudovaná? V Londýně. V Londýně, na jsem střední univerzitě. Jsem doktorka války. Jste doktorka války. Přesně tak. To jsem rád, že jste tady právě dnes. Mě taky těší. Čili začali bychom jednoduše, jak to vypadá. Jako co? No tak s nebezpečím války. No pořád špatně. Špatně? No. Špatně u vás znamená? Na stupnici 1:10. No ne, špatně znamená, že hrozí válka nebo ne? No válka hrozí pořád. Válka hrozí pořád. Jde o to, jestli to je dobře pro biznis nebo ne? No to jsem se právě ptal, jestli u vás to není, takže říkáte, bude válka, jako. No někdy jo. Někdy jo? V některých případech jo? V některých případech no, no. A vy když jste, jak se to říká, profesorka války, doktorka války? Ne, doktorka války. Doktorka války. To znamená, vy se vyznáte i v těch kšeftech ze zbraněma, tak? No moc ne, občas nahlídnu pod pokličku. Jste specialistka na pancéřový pěsti, nebo? Ne, já prakticky prodávám znalosti. Znalosti. To je největší biznis. No to tak bývá. No. A prosím vás, jaký druh znalostí třeba pro ty vojáky je teďko takovej jako cool? Co teď frčí? No záleží na tom, co to je za druh vojska. No tak třeba česká armáda, co by podle vás potřebovala za vědomosti? Na to jsme asi jako krátkej pořad. No, no ne, tak jenom tak stručně. Že bychom tady 6 hodin vyjmenovávali. Tak za prvé je to abeceda, no. Násobilka. No tak možná. To v žádném případě. Jak to vypadá s naší armádou? Co si o ní myslíte? Teď jsem nedávno čet nějakýho našeho generála, který řekl, že bychom tak 14 dní asi vzdorovali a z toho týden bychom se schovávali. A dřív bychom se schovávali nebo bychom dřív vzdorovali? To nevím, já jsem to zalít, radši jsem to nečetl, mě to nedeprimovalo. No to je totiž otázka zásadní taktiky, že jo? To se musí vědět, no. No ne, ale tak co si tak myslíte? Tak vy znáte trošku ty úrovně těch armád, ne? No. No. Tak jak jsme na tom v takovém kontextu? Pardon, musíme upravit port jenom panu Kranžovi. Mně jo? No. A proč? Co se stalo? Já bych řekla, že už nás rušej. Jo, to je port je dobrý, ale host je nevhodný. Jsou na nás napíchnutý rozvědky tady. A to několik. Pardon? Děkujeme, je to v pořádku. Jo, už jsou asi u něj. Řekním, že je to v pořádku. Už se to nahrává hlavně. Ten se tam klepe, je to v pořádku. No, ale tak vy to musíte trošku si na to dávat pozor, ne? No tak jako samozřejmě. Člověk, který pracuje v tomhle oboru. No, právě proto rozmýšlím, co vám řeknu, co je teda špatně s těma armádama. Aha. Nepřítel to ví, veřejnost se to rozhodně nesmí. No tak to je pěkný. To takhle, já bych si nerad kvůli tomu dostal do nějaký šlamastiky. No to já taky ne. Vy taky ne? Takže bychom spolu si mohli dát víno a mlčet tady teď. Že jsme si pustili hudbu a jenom se tak jako... Ale, no a teď, když se dějou takové věci, jako třeba teď ta Ukrajina, tak jak vy se na to tak koukáte? Špatně, no. Jo, ty máte dobrý ty odpovědi. Promiňte, Kristýno, vy kdybyste přišla, řekla jste mě, že jste zbrojní expert třeba. No, tak mi to nebudete věřit. Já bych řekl, jo, ale na jaký zbraně teda? No já nemusím být zbrojní expert na vůbec žádný zbraně. Já třeba zbraní vůbec nerozumím. No ne, ale ono, když vy přijdete mezi ty, teďko ta armáda, to je chlapský prostředí, že jo, u nás obzvlášť. A teď tam přijdete vy, tak to už samotný může být docela komplikovaný, ne? Přijde blondýna v podstatě. Z Londýna, ještě ke všemu, že, jo. A no jako... tak teď taky kolikrát se stalo, že přijdu na jednání, že jo, tam sedí ty, a to teda nemluvím jenom o České republice, jo, to, jak, protože pracuji mezinárodně, tak tam sedí ty generálové, ty plukovníci a přišla jsem takhle konkrétně na jedno jednání a teď jsem tak slušně pozdravila, dobrý den, že jo. A toho prvního pána, co tam seděl u toho stolu, jsem se chtěla zeptat, zda je vedle něj volné místo, tak jsem se naklonila a on takhle zvednul tu hlavu a říká, prosím vás, černou bez mlíka. Ha ha ha!
jednou bez bytky. No, ale na druhou stranu musí pak po čase uznat, že to je příjemný povědažení s váma jednat, ne? Protože oni tak často nepřijdou s atraktivní ženou do styku. No jo, ale jako, pak jde o to, jestli tam uděláme nějakou práci, nebo jestli budeme podívat na ty obědy a ty kafíčka a tak dále, že? A to nějaký no, nějakou práci to znamená co? Že teda vy jim doporučíte nějaký školení nebo nějaký projekty v rámci vzdělávání. Když mluvit konkrétně, tak to je no. Třeba projekt, který děláme, ten je neutajovaný, takže o tom pojďme si o něm něco říct, no. O tom můžu hovořit. A to je projekt právě, který dělám pro Američany, když je s ním přednášet na Naval Postgraduate School do Kalifornie, a některé ty workshopy bereme i do Evropy. Poslední jsme měli v Lublani. A tam pozveme zástupce buď to armád, anebo ministerstev obrany, v různých šarži, většinou to je od plukovníka výš, anebo teda jsou to náměstci různí a tak dále. A letos jsme tam teda měli zvláštní skvadru, měli jsme tam Albánce, Kosovce i Srby v jedné místnosti, to bylo zajímavé. Se čekali, kdo vyleze první? No, přesně tak, ale hlavně jsme dávali dohromady ten zasedací pořádek, že jo? Tak no aby jak? Jako neseděli naproti sobě nebo vedle sebe a tak. Byly tam lidi z Gruzie, z Azerbajdžánu a tak dále. Všechny tyhle ty postkomunistické země. A my je vlastně přivezeme dohromady a řekneme, my víme, že ta transformace je prostě průšvih. Že vám to jako nejde. Nám nemusíte říkat, že, jako, že vám to jde, protože my víme, že vám to nejde. A my vám jako řekneme, proč vám to nejde. Tak tam ty protože nemáte prachy. No to právě ne, to oni nám všichni říkají. A my jim říkáme, no to, že si říkáte, že nemáte prachy, to je vlastně až ten druhotnej, vy to vlastně jako vy ty prachy nemíte ani utrácet. Jo, vy si ani neumíte koupit. A vy nemáte prachy, protože prostě tam máte, jako proč tady máte 200 generálů, který prakticky pobírá akorát tohleto, nějaký penze, že jo, a tak dále. A proč máte 2000 tanků, když vlastně pojízdní jsou třeba jenom dva? To je pravda, že to je silná rezerva. No. 1998 tanků na náhradní díly. A do sběru by to docela šlo, jako. Docela šlo. Jo, čili to je hezký, že jim takhle poradíte. A co oni na to říkají, když jim oznamujete takovýhle informace, jak se tváří? No, jak to snáší? Jako dost špatně, no. Špatně, no, většinou jako velká konzumace alkoholu během toho týdne. Jo. No. A oni se samozřejmě potom musí reportovat do těch svých domovských organizací, jak to teda všechno probíhalo. Tak někteří reportují s tím, to byl super workshop, přivezte nám jako do toho našeho hlavního města, aby jsme si to tady zopákli. A někteří říkají, to my tam ani jako vlastně nemůžeme říct jako doma, co jsme se tady jako všechno dozvěděli. Jo takhle, protože doma by to byl průšvih. Protože no, protože by vlastně přivezli ty nový informace. Pozor, ten zase opravovat větrák. To jsou všechno rozvědčí. To jsem přesně tak. Jsem ho nikdy neviděl, ty tady nikdy nebyl tohle. To je můj člověk. Dělal, že leta rovná větra. Prosím vás, ale on to musí být i problém, teď mě napadlo v soukromí, že jo? Když vy se takhle pohybujete mezi těma mužema, generálama, plukovníkama, zbraně, války a tak, tak ten partner může být takový stísněný z toho, ne? No, se snažím nebrat si práci domů. Jo. No dobře, ale tak vy často lítáte, jezdíte, teďko jednání máte často s chlapama. No. No tak pro toho partnera je to určitá psychická zátěž, ne? No to je, no. Co? Já jsem těžká práce, jako to je žádná. Jak se to projevuje? No špatně. Odcházejí, utíkají, bojí se. Bojí se? Já se jim nedivím, tak já jsem taky. Se mnou se to nedá vydržet. Ne? Jo, vy jste i doma nějaká vojenský bujara, jako? No samozřejmě, musí být ty komínky, že jo, podle toho pravítka. Jo, vy máte takový trošku, a nebo máte, jaký k tomu máte vztah k tomu vojenskému světu? On je takový zvláštní, že jo, rozkaz, ten se musí splnit. Výborně se v tom pracuje. Jo. Když máte jednání a to jednání je nedemokratický a každý jouda do toho nemusí nebo nemůže kecat, tak je to super. Jakmile zadáte befel, tak ono to všechno funguje. Mm-hmm. Bohužel teda potom nějaký jako kritický myšlení nebo bez rozkazu něco udělej, to je potom... Tam se to zadře. Tam je trošičku problém, no. No to je vlastně nějaká iniciativa vlastní a tak dále, no. Tam je výhoda, že díky té struktuře, když to generál rozhodne, tak... Přesně tak, no, tak se prostě musí poslouchat, no. Takže v tomto smyslu jako pracuje se v tom dobře, no. Pak už teda si ale člověk zvyká samozřejmě, že by mě teda všichni ostatní měli taky poslouchat. No jo, takže si to malinko přetáhnete i domů a dezertuje ten partner. A kolik tam pracuje takových žen jako vy na těch pozicích? Málo. Je nás hrozně málo, takže když jako už nějakou teda potkám, tak jsme největší kámošky, protože prostě se různě jako spolčujeme a kujeme pikle. A jaký jsou národnosti nebo?
většinou Američanky, Britek jsem potkala pár, víc těch národností. Jako... A jak jste na to přišla to studovat? Úplně jako... náhodou. Jo. Já jsem tak jako zbyla na to, nebo tak... tak... Ne, vy jste studovala už předtím v Londýně, že jo? Já jsem studovala, já jsem se vlastně dostala z Anglo-American University tady v Praze, jsem se dostala na King's College do Londýna, ano. Protože mi to přišlo jako super nápad, že teda ano. Si tam podám tu přihlášku. No a když jsem vlastně odgraduovala, tak jsem přišla s tou prací k tomu mému školiteli a říkám mu Jamesi, to je sice super, jako že si mi dal nejlepší známku jako ve třídě a co s tím jako teďko mám dělat? No. Myslíš, že nějakou práci? A řekla jste mu to takhle pevně, no, jako to teď, no. Ten selek a řekl, neboj se, to nějak uděláme. Říká, no já vlastně jako nevím, tak si podej přihlášku na ten doktorát. Jsem říkala, tak jo, si přidám přihlášku na doktorát. Tak jsem si podala přihlášku a James mě přijal. No. A James, že to byl James? No. Chudák, James, co dělá dneska? James učí. Jo, zpamatoval se z toho. Asi možná je rád, že jsem odjela, no. No a druhá věc je, tak vy, když máte takovouhle práci, tak to pracujete z domova hodně, nebo lítáte? Záleží na tom samozřejmě, jako nemůžu ty workshopy, co děláme, tak to nemůžu dělat jako doma, z domova v pěžamu. No to je jasné. Ale mám i projekty, které se dělají vyloženě online, třeba s NATO ACT, Allied Command Transformation, pracuji výhradně online s těma lidmi, já jsem se v životě nepotkala, spolupracuju s nima už více jak 2 roky. Mhm. Takže to jsou konferenční hovory a vzhledem k tomu, že teda jednáme při více časových zón, to skutečně teda potom tak vypadá, že sedím doma v obyváku, mám na sobě sako, košily, ale kalhoty od pyžama, že jo? Jo, protože jste, já si dám ten větrák na sebe, on mi ho otočil jinam a já si ho zase dám zpátky, tak. Uvidíme, co to udělá s rozvědkou. No a dáváte si takhle pozor, když třeba vyjdete z domu, že se mrknete, jestli auto nějaký... No jistě, zdravá paranoia k tomu věci patří. Jo? No jistě. No tak ono u těchto tý oblasti, to k tomu, to ve všech knížkách, to je vždycky to tak bylo. No. Je to věc, která všechny zajímá nejvíc, že jo? Já jsem dokonce, musela absolvovat kurz toho, jak se chovat v případě teroristického útoku, jakým způsobem... Pardon, to byste mi mohla dát stručně? Schovat se pod stůl a dělat, že tam nejste. Děkuju moc krát. Ale to je skutečně jedna ze správných odpovědí. Jo, schovat se pod stůl a schovat se pod stůl. Umím dělat, že tam nejsem, když udělám takhle. No. To dělají děti. A váš poslední partner byl voják? Mhm. Jo? No. A jaká hodnost, jestli se můžu zeptat? Nadporučík. Tak to jde, ne? Problém, no. Když se kamarádím s generálama, tak je to potom problém, no. Jo, proč jste se kamarádila s generálama? No, protože to je moje práce. Já vím, no tak jste mu doma mohla říkat aspoň generále, to by je úplně... To mě nenapadlo. No, genouši, pojď se. Genio. Genio, tady je odnes. No ne, tak ono to je určitý nápor, tak jako co vy čekáte od toho muže, nebo... No já nevím, ale když jste teď tady měl to, že ty ženatí a ti, co nejedí čokoládu, no. takže brzo umřou, že jo? No. Tak já třeba se dožiju 120, takhle. Já vím, ne, ale jestli vy sama si tak říkáte, no tak ona si ten chlap musí být neobvykle odolný. No to musí. Že jo? No. No a tak to možná hledat prostě od plukovníka, víš, nebo co? No jo, tak ale to je potom zase úplně jiná věková skupina, že jo? Jo, ono, když se tam dodrásá, tak je starý. To je pravda. Generál Sotvare, co? Oj, všude věnce, ale... Tak, z kapsí koukají recepty, ale... Kristýna Soukupová.